Co se vám vybaví, když se řekne léto? Mně cestování. Ať už jedete s dětmi, nebo sami, z Alby si cestu určitě vychutnáte. Oblíbenou větu "už tam budem" jen tak neuslyšíte. A jízdu vlakem si užijete plnými doušky. Pokud se přes léto rodí na chatě nebo na zahradě, venkovní hry vám zaručeně zpestří společné chvíle s přáteli. A co děti? Ty se od kouzelného čtení jen tak neodtrhnou. Z Alby budete mít léto plné radosti.